tak ten zákon stanoví úkoly veřejné služby velmi přesně v paragrafu 2. A jeden z těch prvních úkolů je poskytovat všestranné, všeobecné, nestranné, nezaujaté, objektivní atd. Informace za účelem, aby si občan mohl udělat co nejširší spektrum informací a z nich potom... A pak se mohl správně rozhodovat, jak jsem pak říkal se, já. Pak se mohl správně rozhodovat, ale bez té ironie. No jasně. Jo? Což si myslím, že je správně dobře napsaný v té televizi. Kdyby ta televize i to rádio plnili tento paragraf tak, jak mají, tak neřešíme problém České televize. Potíž je v tom, že oni po té televizní krizi, a už před ní to tam samozřejmě bublalo, kulminovalo za těch předchozích ředitelů, tak si tu televizi tak trošku přisvojili. No, ty lidi z tý trošku, ale úplně. No, oni k tomu měli takový pěkný, pěkný symbolický citát. To Karel Schwarzenberg tehdy ještě nebyl, nebyla žádná topka, to já nevím, co v té době, jestli byl na Hradě, je to možné. Tak Karel Schwarzenberg prohlásil tehdy, Česká televize patří těm, kteří v ní pracují. Ty jsi měl vždycky docela vyhraněný názor na existenci veřejnoprávnosti České televize a tak dále. Myslím, že se to asi nezměnilo, ty tvoje názory. To se určitě nezměnilo, protože tyhle moje názory na média vycházejí z mýho celkového pohledu na svět a na roli státu. Na roli státu a vztahu státu a jednotlivce. A jestliže mám nějakou představu o tom, co přísluší státu a že mu přísluší pouze to, co je úzce vymezeno a co není možné zajistit jinými způsoby, tak si to též samozřejmě myslím i v oblasti médií. Nemůžu být nekonzistentní a myslet si, všude to platí, jenom v mém oboru ne, jak uvažuje hodně lidí. Takže určitě nezměnil, ale ten podstřeh je zajímavý, co jsi řekl. Vlastně mě ani úplně takhle do téhle chvíle nenapad, že tehdy jsem byl v svých názorech naprosto ojedinělý. Přišel jsem ale tam a bylo byl jsem místo, sám. Kde je říkat. Ale mohl jsem to aspoň říct. No. Jo? Sice potom zbytek té konference a té debaty byl o tom, že mě tam fackovali, ale já jsem to tam mohl říct. Dneska nejsou platformy, kde je možné se úplně vážně o něčem takovém bavit. Jak se ti líbí Česká televize? Jak naplňuje zákon? Česká televize se mi líbí tak, že ji už asi 15 let vůbec nesleduji. A jenom když jsem upozorněn právě na tom, že se tam zase něco děje, zejména ve zpravodajství a publicistice, tak se podívám, nebo občas se dívám, jak se manipuluje v tom předvolebním období. A, takže jenom takové jakoby sekvence z té práce, protože na ty věci, které by nás měly pobavit večer, anebo které by měly závažným způsobem reflektovat to, co je původní české, a tak na to se raději ani nedívám, nechci si zkazit vkus, protože si uvědomuji, že Česká televize se chová tak, že v tom prime timeu takzvaném večer točí jenom, nebo pouští jenom to, co vlastně už bylo dávno vyrobeno před listopadem 89, což je, myslím, jednoznačně ta nejhorší vizitka, že teda vlastně nebyli schopni s žádnou původní tvorbou přijít, a když s něčím přijdou, tak je to budu malinko bránit, jako na něco se koukat dá, já to sleduju, jako z té dramatické tvorby, za něco možná by Česká televize i zasloužila pochvalu, sem tam se něco povede, ale myslím si, že hlavní problém České televize není ten velký barák, ale ten menší, který se dodnes teda jmenuje OTNK, objekt televizních novin, kde se teda vytváří zpravodajství a publicistika. A tam teda podle mě problém velký je. Já jsem teda kritický jako v obou těch částech, jak v té dramatické, tak v té politicko-spravodajské, a samozřejmě tam je ten problém největší, protože Česká televize v podstatě se snaží, to je jednoznačné, prostě formovat politickou scénu. Místo aby reflektovala politickou scénu, přesně. Nabízela prostor, vytvářela, dávala tedy k dispozici mediální prostor pro to, aby vlastně tam mohlo dojít k té diskuzi, aby teda tam se mohla realizovat vlastně demokracie, aby se mohl realizovat politický systém, to znamená, aby se mohl volební systém zejména uplatnit řádně, tak to nedělá. Česká televize jasně a jednoznačně manipuluje, manipuluje ideologicky. A... C
Co vy si myslíte o té OTNC, o tom menším baráku, kde se vyrábí tohleto? Co tam straší? Já si myslím, že tam stále straší duch plukovníka Diviše, který tam přišel vlastně v době normalizace a který tam vládl rukou nesmírně tvrdou. Ti redaktoři se opravdu před ním třásli. Kolik novinářů musíte uplatit, abyste měl celý mainstream? Já si myslím, že jich musíte uplatit, dejme tomu 10-15. Ty udávají tón. A ti ostatní se přidají. Protože... Já vždycky říkám, že problém České televize není v tom, co vysílá, ale v tom, co všechno nevysílá. Nevysílá, samozřejmě. A vlastně se úplně osypávám, když na to ještě mám posílat ty koncesionářské poplatky, když se tím platím něco, o čem si myslím, že mě to škodí. Je možná nějaká náprava? No, tak náprava jistě možná vždycky je, pokud je k tomu vůle a pokud je vůle k tomu vyměnit některé lidi. A vidíte tu vůli dneska? No tak zatím ji nevidím. Já. Mně to přišlo, když se na mě vyvalila ta lavina těch dehonestujících článků. Mně to přišlo, jako kdyby tiskový odbor ústředního výboru pětikoalice vydal nějaký příkaz, jak se má psát. A já kdybych to měl pomenovat, tak snad radši ne, protože žádná slušná slova mě nenapadají o tom, co ti novináři píšou, a já se zamýšlím nad tím, proč, ať už to jsou novináři z té mladší generace, anebo naopak starší mazáci, ale z takových pofiderních webů nebo plátků, jako je Forum 24. Co je vede k tomu, že jakoby na povel spustí tyhle ty, no, zase by mě naskočilo vulgární slovo, že prostě spustí tenhle ten hnojomet neuvěřitelný. Co ty si o tom myslíš? Ne, to je potřeba se zeptat jich. Já spíš poslouchám názory jiných a ti samozřejmě říkají, že je to propojená skupina zaplacených novinářů, kteří jsou placeni různými neziskovkami v zahraničí a kteří se snaží zlikvidovat některé nepohodlné lidi, mezi něž asi patřím, a jsou placení právě tady za tohle. A já se musím hrozně smát tomu, protože když jsme poslouchali Zelenkovskou televizi v 80. letech a když jsme četli některé noviny tehdy, no tak to bylo identický způsob likvidace lidí nepohodlných nějakému establishmentu. Jo? My jsme ale měli tu výhodu, jsme mohli poslouchat Svobodnou Evropu, Hlas Ameriky, a dneska ta výhoda tkví v tom, že existuje ještě velké množství, relativně velké množství slušných novinářů, kteří z těch mainstreamových médií, kde museli poslouchat a dělat v podstatě to, co se po nich chtělo, tak založili různé svoje kanály, kterými sdělují tyto informace. Ano, ta dostupnost je podstatně menší než u mainstreamu, ale je to tak. Problémem naší společnosti není to, že je rozdělená. Společnost byla, je a bude názorově rozdělená vždycky. Ale problémem je, že se tady vlastně nevede žádný společenský diskurs. Ať už to je domácí politika, ať už to byl covid, nebo ať už to byla je ukrajinská válka, tak prostě jedna strana tady mluví a alternativní názory se nepřipouštějí. To je přece problém. A speciálně Česká televize, to je přesně to místo, kde by se to mělo dít. Jako sociolog s tím souhlasím, protože to konec konců je v každé učebnici sociologie na těch prvních stránkách o konfliktech ve společnosti, a že zdravé řešení konfliktu je takové, že se to nějak pojmenuje, obě strany si definují svoje stanoviska, teď smlouvají o nějakých kompromisech, ukáže se, že jeden je silnější, druhý slabší, takže jeden udělá hodně kompromisů, druhý málo kompromisů, ale takhle nějak, že to prostě v té společnosti funguje. Tady, a to je možná, já bych řekl, otázka možná těch 10 let posledních, že jedna strana má pocit, že nemusí dělat žádný kompromis, že je tak silná, že ona to prostě nediktuje.
A dokonce má, já bych řekl, že má radost těch konfliktů. Že to není tak, že by se chtěli dohodnout a že by říkali, my chceme, aby tady byla nějaká harmonie nebo nějaký sociální smír nebo jo, nějaký konsenzus. Jo, že prostě oni mají radost z toho, že to je konfliktní, protože na tom si mohou vykazovat ty svoje granty, na tom mohou vytvářet ty obrazy těch různých fašistů a nacistů a nový dezolátů. Ano, teď už se nemůžu říct nacista, protože nacista je teď vlastně neopozitivní slovo, takže teď jsou dezoláti, ono se to každý rok mění. Ale můžou prostě vytvářet ty nepřátelé a vykazovat činnost, že bojují proti nepřátelům. To je samozřejmě katastrofální pro společnost. Jasně. Ale jako bezprecedentní tady, a teď já jsem se účastnil prostě těch aktivit, které organizovalo Hnutí Ne základnám proti americkému radaru v roce 2007-2008. Takže si pamatuju tu debatu tehdy jako účastník té debaty. Tehdy to bylo jako úplně jiný v těch médiích přece jenom. Tam jako byl normálně prostor pro obě strany. Přesně tak. Ano, a nakonec... Proto tady sedíte. Proto tady ten radar možná taky není nakonec. No. Jo. Proto tady sedím, děkuju, což je jako mimochodem věc, která si zasluhuje možná jako z mý strany kratičkej komentář. Asi kdyby média fungovaly normálně, tak jako vy nemáte tenhle pořád a já do něj nemusím chodit. Jo. Jasně, a můžeme si povídat oba v České televizi. Jsme si asi povídali někde jinde, možná dokonce o něčem jiným, o tom, co máme přesně. Jako odlišný názory, těch věcí je poměrně hodně nepochybně. No, tak tohle je výsledek jako tyhle bunkry, do kterých já teď občas chodím do jako internetových televizí při vší úctě, tak je vlastně trošku výsledek toho, jak ten ty různý odstíny toho středu politického si prostě zcela podmaňujou vlastně ten jako politický prostor a začnou za chvíli určovat, nebo už dávno určujou a teď už to jako... Teď to žijeme. Jako šíří se to, teď to žijeme, přesně tak. Tak kdo vůbec jako smí a kdo nesmí a teď chci mírové, nesmějí. Ty nesmějí, ten názor je nelegitimní v té veřejné diskuzi, protože legitimní je jenom obhajoba té války. A to je... A to jsme někde... Já se jako vyhýbám slovům prostě cenzura, fašismus a tyhle ten slovník já vlastně se snažím fakt jako vůbec nepoužívat, ale zároveň ho občas pociťuju sám na sobě a budu na to muset vynalíst nějaký nový slova asi. A teď jde o to, jestli na to máme hledat jiná slova, když to splňuje všechny atributy toho, že to tak je. Ne, tak pokud my jsme chcinírové, tak ty druhý jsou chciválkové. Ano. Myslíš, že oni opravdu tu válku chtějí? Nebo ještě jinak se tě zeptám, ty samozřejmě se daleko líp orientuješ v těch uměleckých kruzích. Ne. Jak to ty lidi mají? To, oni opravdu jako tomu věřejí? Jako... No, to nemyslíš vážně. A nebo jenom prostě klenasáli, odkud fouká vítr a... Samozřejmě herectví je strašně závislý povolání. A ty můžeš se podívat, když tady někdo najednou propaguje paní Nerudovou nebo to, tak taky si podíváš, kde hrajou ty lidi. No a když je vidíš pořád v televizi, jako že tam bydlej, no tak oni si to přece neskazejí tím, že by řekli, ježišmarja, takovýhleho pitomce volit nemůžem, že jo? Nebo prostě, co to ten Fiala dělá, no to si neskazejí tím, že by to řekli. Podívej se, mají zářný příklad v tom, že mě si v televizi neviděl 30 let, že bych tam... A to a ne, se vyplatí. Já, že bych, já kolem České televize snad nesmím ani projít, to bych byl zastřelen okamžitě. Český novinář z větší části, zejména v tom mainstreamu, je člověk, který hraje neustále za někoho, kope za někoho a tím pádem musí kopat proti někomu. A má ten jeho svět je velice jednoduchý, je černobílý. Tady je pravda a láska, tady je lež a nenávist a tahle tam musí zvítězit. A teď jde jenom o to, co s tou pravdou a láskou nazveme. A jestliže oni si to tak nazvou, tak už to má jako trvalý vědomí v hlavě a neuhnou z toho, protože to je pracné. Pracné je vymýšlet argumenty, pracné je dokazovat to, co píšu, je pracné zjišťovat si fakta, kdežto jen tak jako nadrásat nějaký propagandistický blábol, to umí každý kandidát, na to nepotřebuje mít ani základní školu. Takže myslím si, že ta
ta základní poenta toho, na co se ptal, je v tom, že ti lidé jsou neobjektivní, neobjektivní jsou, protože nemají etiku a k tomu ještě jsou velmi líní, velmi často. Takže pro ně je jednodušší přijmout jakousi oficiální pravdu a tu potom hájit. Já jsem vlastně za ta léta v té vysoké politice velmi dobře porozuměla, ať už prezidentu Klausovi nebo prezidentu Zemanovi, když měli ty výtky vůči, vůči novinářům. Protože zpravodajství a novinář, který se věnuje zpravodajství, má pouze informovat, ne sdělovat svůj pohled. Když se mě zeptal teď speciálně na tu Českou televizi, tak já si myslím, že ten problém je zmapovatelný už od samého počátku, protože to, co se stalo, když vlastně vedle, po epicentru vzniká člověk v tísni, tak a napojí se na rozpočet České televize, což já jsem tehdy vůbec nechápal. Chápal jsem to jako nějakou neuvěřitelnou nehoráznost, nějak jsem tomu nerozuměl, co to mělo znamenat, že tady nějaký Jaromír Štětina a nějaká Petra Procházková a další a tady se na to naváže prostě ten s Šimon Pánek a potom jsme zjistili, že to je organizace, která v podstatě organizuje barevné revoluce jinde a dostává samozřejmě a příjmy. A vymývá našim dětem mozky. Tak a dostává peníze i tedy ze státních rozpočtů jiných zemí, zejména Spojených států a třeba Německa, Japonska a tak dále, ale najednou je napojena na rozpočet České televize, který s tím nemá vůbec nic společného. Tak to je něco, co si myslím, že je na tom počátku, že bylo vloženo do těch základů České televize po převratu velmi, nechci říct nešťastně, ale dokonce bych řekl prostě, že zločině, protože ten výsledek je ten, že se nedostaneme jaksi do systému financování, že kdokoliv se o to jakkoliv pokusí, jako se pokusila třeba Hanka Lipovská, tak je okamžitě ostrakizován, zničen, likvidován, protože bychom se možná dozvěděli nějaké ještě horší věci, než ty, které se týkají toho zpravodajství. Já vždycky říkám, že všechno, co se okolo České televize děje, ta volba té Rady České televize, směřuje k tomu, aby zůstaly zachovány penězovody a mocenské siločáry. Naprosto přesně, ale já prostě podotýkám, že ještě by nás možná překvapilo, že nejde jenom o výplaty pracovníků České televize anebo o udržování takové té pražské kavárny v klidu a v tom, aby tedy podporovala ten nový a jednoznačný prostě směr, který přichází z Bruselu a z Washingtonu, to, co tedy předvádí v té své tvorbě takzvané, nebo potom v těch svých veřejných řečech, ale že bychom možná ještě zjistili, že jsou na výplatních listinách prostě lidé, kteří nemají vůbec Českou televizi, možná nic společného. A to mě docela jaksi nepříjemně kdysi překvapilo, když jsem to zjistil, že takhle vlastně, že se někam běhá pro nějaké instrukce, právě někteří speciální redaktoři České televize a tak dále. A takže si říkám, tady je někde zakopaný pes, ten je zakopaný někde v tom registru smluv, kde pokud vím, tak se docela dost slušně manipuluje a všelijak se snaží zastřít všichni ten přehled, takže proto jsem pochopil potom, když šlo o tu dozorčí komisi, že to byl opravdu veliký boj v té, proti té radě se museli všichni postavit, i soud nakonec, protože co kdyby opravdu se někomu už opravdu povedlo to všechno rozklíčovat, otevřít a zjistit, a tam bude nějaký seznam lidí, kteří by mohli být také možná ohroženi nejenom politicky. Ty jsi ve svém pohnutém životě byl také ředitelem Radiožurnálu. Ten Český rozhlas, o něm se tak moc nemluví, ale není ono to hodně podobné té České televizi, jak to tam vypadá? Samozřejmě, ty jsi o tvých kauzách nebo o kauze Rady pro rozhlasové televizní vysílání teď napsal skvělou knihu. Přes Vánoce jsem ji přečetl. Ovživil jsem si spoustu věcí, které už mi trošku zapadly, ale co se týče rozhlasu, je to v podstatě totéž. Jenom ten souboj o ten rozhlas proběhl už v roce 1993. Místo v roce někde 2000 jako televizní krize. Tam ta krize přišla 93, hodně se týkala mě, protože jsem tenkrát kandidoval na generálního ředitele. Rada, která byla zvolena... Doufám, že jsi zaslouženě neuspěl. Zaslouženě jsem neuspěl, přestože všichni mě považovali za největšího favorita, protože jsem byl asi jediný, kdo o tom něco věděl.
Má to nějaké řešení, tahle ta veřejnoprávní média? No. Aby se teda vrátili k tomu, co ze zákona mají dělat, aby byly pluralitní, všestranné, objektivní, vyvážené, vytváření názoru a tak dále, známe ty zákony. Ne, aby to byla hlásná trouba jednoho názorového směru. Nic proti tomu, ať tam povídají, co povídají, ale ať tam pouštějí i jiné samozřejmě, názory. Malý záchvěv byl, když se podařilo prosadit do Rady České televize Hanku Lipovskou, Xavera a podobně, no, jenomže Hanku vyštvali a ostatní se přizpůsobili. Hodně. Hmm. No, takže jako já se obávám, že to řešení nemá. V České televizi je řada slušných lidí, profesionálů na těch opravdu profesně nutných místech, jako jsou ty profese kameramanské, střihačské, třeba i produkční a tak. Ale ti zase mají rádi svou práci, mají třeba své hypotéky a nebudou se bouřit proti managementu. Proč by to dělali, když politická reprezentace, jakkoliv třeba nám dvěma se to nelíbí, ale tak té se ten model líbí a evidentně nic měnit nehodlá. Byť všichni v soukromém hovoru vám řeknou, to je strašný ta Česká televize, ale nikdo s tím nic nechce dělat. Ten stav je naprosto šílený, že za povinné poplatky všech ta instituce vyrábí zpravodajství a publicistiku de facto jenom pro někoho a je hlásnou troubou jednoho názorového ideového proudu. To taky, nicméně zpravodajství a publicistika netvoří většinu vysílacího času, i když je správně, že je pod nějakým větším společenským zájmem a tak dál. Ale vysílá toho taky ta televize daleko víc. A milí diváci, podívejte se na dnešní, včerejší, zítřejší program kanálu České televize a jděte bod po bodu a říkejte si, tohle fakt musí vysílat televize, která byla zřízena k plnění úkolů, který nemůže dělat nikdo jiný. Podívejte se na jednotlivé ty položky a zjistíte, že drtivá většina těch programů tak vůbec nezakládá smysl existence takovýhle obří instituce, protože ty programy jeden po druhém může vysílat kdokoliv jiný. Dezinformace nebyla doteďka definovaná. Mě mrzí, že každá debata v televizi všude, tady si třeba o tom pěkně popovídáme. Proto jsem přijal pozvání, že jsem si říkal, nikdo mi nebude skákat do řeči. Je to teda zvláštní být vlastně u politického konkurenta. Být pozván. Ale tak třeba se dočkáme toho, že budeme koaliční partneři. Ale říkám, věděl jsem, že tady bude na to téma debata. Takže chybí mě nějaká seriózní odborná debata analytická, co je to vlastně dezinformace. Já se teda moc nedívám na Českou televizi, se přiznám, tak vy jste se díval. Šťastný člověk. Já do ní teda chodím, ale moc se na ní nedívám. Říkám to otevřeně, protože jsem často zklamaný z toho, jakým způsobem jsou ty informace předpřipraveny divákům, jak vždycky někdo říká, tak se večer podíváme na Českou televizi, ať víme, co si máme myslet tenhle týden. Mám velké teďka očekávání od nového pana ředitele, tak dáme jim šanci. Já si na to koupím lístek do první řady. Dáme jim šanci.